Jílové u Prahy patřilo ve 13. a 14. století mezi největší naleziště zlata u nás. V roce 1590 darovali Rožumberkové svůj poměrně rozsáhlý majetek Jílovém a okolí Edvardu Kellymu, dvornímu alchymistovi císaře Rudolfa II. Kelly tu viděl dobrou příležitost, jak se v Jílovém konečně dostat ke zlatu, protože dobře věděl, že zlato ze švestek nevyrobí. Ale pouze jeden rok mohl Kelly provádět své alchymistické kousky na Jílovském náměstí v domě mince. Potom rychle o všechno záhadný alchymista přišel. Thank you.